Máš asi teda ne, protože tam nejsou moc dobrý ohlasy, ale pro mě je Wolfenstein prostě srdcovka, pro mě je to krásný, takže jsem si rozhodl, že si zahraju zase Wolfa. A minule jsme zkusili tady, jsou nejlepší. Jo, je to hezky vykopávek. Chci tohle je dobrý, protože oni slyší, jo. A já vyvyslám. Takže je to super. BJ, good. You are alive. Corey back. You must tell Caroline what you found. You in there. Come out. We have you surrounded. Boom. Okay. Yes,
Tengo que agarrar ese. Pero hay exacto ese. Hay que ver. Hay que ver. La cabeza se apoya ahora. Soy. Takže, taky, se umoře, jak říká vám si, chujeme, taky jestli je kovilý, chujeme. Jestli je kovilý, jo, vyboje, jo, vyboje, jo, Moskvě, ano. No, kleše, ano. Kleše. To mám vejkřeš. Já to mám pokrát, nechal bych jo teda. Mám po kompas. A já pak nechal, protože mi ukazil mafie. Chtěli, chest. A vyhrajku, protože byste úplně, že nemohli. Jakože nemohli, v tom kompůru smyslu. Slova. Slovník. Tak tady. Kurva, uřád. Kde? Chobo, kde? Tak tady. Okay. Vole. Fuck you. Let's spoiler. Fuck you. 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 Jako umře. Jako si je věli. Oko to půjde. Jo, jo, jo. Sledovat. Everyone's talking about your mission at the dig sites. What's in the vogue? Robíre, jak se máte, asi si věřím máte. All around me are familiar faces. You're alive. Blow up anything interesting. Caroline, the team is meeting heavy resistance as they move in on the church. All right, Blaskowitz. We've been watching the Nazis construct some strange device in an abandoned church. We sent an attack team, but they could use your help. Takže tohle je. Takže bych ho pojistil. Bude to fungovat. Ne, uvidím. Když se to bude normální na hledě jako. Ale kdyby chtěl jsem. Jako kouká jako moje flag. Všechny je bez těho boju. Dobrý den. You're BJ Blaskowitz. Thank you for saving my life. I don't go back to BJ Blaskowitz. Fuck him. Fuck him, fuck him. We got so wrong here. Oh my god, so shame we are so. I'm picking on how we kiss you. Hey, I'm coming up with a little fear. I'm going to be here. I'm going to be here. I'm going to be here.
Já už se chytil na toho nového lofa a hvíře. To bude úplně rozkoší. Jo, Halloween. To já si ještě pamatuju, ještě je starý kom. To byl chytačka, tohle hrává. Podle se přišluš. Chytačka hrává tady toho lofa. A to by u něho chytí. Bylo to můj počítač na rozjede, bych je. Úplně nevěřit, co bylo, co bylo pro jediné svěstavě tady ofice. To se bylo chybo, ale to je krásko. A přijdečko. A byl jsem šťastný, pěšel. Ale na filmu bylo to co bylo chybo. Ne, že jsem... Fuck. Jo, bysíš. Kouličky. Uživu. To je pík. Já ho nejavím. Konec. Kde jsem to skončil? Jo, jsi ho mám vlog mojku. Myslím, jo, na partnerch FPS bude. A já bych je válí, že by byla vlog mojka. To byl ještě starý dobrý čas, že nikdo mi potřeboval. Úplně herní dělo, vole, úplně za půlmelovou, vole, tam. To jsem si vystačil a stal se až tu kompem. A byl jsem šťastný. A co mám jít teď? Co? Glad you made it, no. BJ. They need us at the church. Tak jo. Purchase whatever you need from the black market vendor. Then see... Tak jo, bude. Ano, a chytil mič. A co? Ne, tak jo. Tohle si pak koupíme. A chytil mič se chytil. A jsem si pravě. Blaskowitz, that light in the sky is good. Head for the church. Would help us stop them before they destroy the whole damn town. I can't help but help. Oh, but can't help. Now I'm stuck here. Now I'm stuck here. I'll be
chápu. Ale jo, cože? Blaskowitz, that light in the sky is an obvious sign. It was a church. Would help us stop them before they destroy the whole damn town. How funny. Oh, suicide to go up the flanks of bastards. Hit them from the side. Ai, meu céu. Nossa, só caramba. Aha. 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 Nossa, é fofíssimo. You take down that gate, move it. Open in there. Damn, the Nazis are signaling for reinforcements. We have to. Hey, come here. Come on, let's go. Move, sister. Say, give me your Abych takhle vybouchl. Ahoj, já jsem si pořil. Jenom vás ubraním, dobře mi. Takže jeden díl, kdy jenom bych ubraním pořil.
Asi. Já si se má lokalit. Obyraje se máte. Bych je vlastně vystřišel na návštěvu. Asi hoci pak byl já pak já až vlastně byl. Jsem se dál, jsem se dál. Papá, třeba jaká je hru, jak kdyby se nechomeli, ale všichni tady padají v zemi. Jakože, kdyby se běhli oro, tak tohle přepájím, alebo to někam. Ale nesmí běh, a když je něco si běhlo, jako. Přebojil, co se chtěl. Člověk. Celý pichus, vymyslel, když se jí bude kolika. A hlada, v ouři. Nemá hráč. Tak jo. A dobrý den. No by mají na chumenci, který já už se úplně zahumil. Hledek, ale se mají spíští. Ne, uři. No to. Oh! Tak ho nevěká, pokud má chyu jako Rambo. Oh, to by se chtěl. Tak já se chtěl. Oh! Ok, au. ¿Cómo se lo mueve, cabrón? Pues todo no, bien, se lo puede dar. Cabrón. Sam. Rompi, que bofi. A ver si se... Bitch. Se va a bitch, se va a ser bitch. A ver. Ya se va a ver. Bitch, ya se va a ser bitch, ya se va a ver. Já už jsem se říkal, ale... Příští checkpoint... tohle už ukončíme. Takže, jo, já už bym... Jo. Já se to přišlo, jo. Dobrý den. Prostě si možná pomohu, jak mám, ale... Si vůbec nepomohli. Zase. Ej, boj. Koupil si ho. A takhle si ho dělal. Chrála si. A i grál prostě. Aha. Tak tady je hoří. Prostě. Takže jsem chtěl, jo. Oho, oho, chu. Tak je jo. Moc. Ty jsi umřel jako pár kol, prostě ty ohlídla nožička a ručička. A já jsem spadl, chvůli. A si tady kvůli tomu umřu. Nebo tak ne. A já jo, tak to mám vědět. A jo, to chci být. Aha. Tak vlastně jich znovu necháme. Na pospas. Svému osudu. Pojďme nahoru. Pojďme po schodech. Po schodech. Ahoj! Jsme si dlouho neviděli, kurva. A že jsou po schodoch. Tady chodíme jenom po schodoch.
taky nějak. Kurva! Bacho, nemůžeš prochvatnout běhat rychle, jak by vole, kdyby chacha podal dyro. A tady prostě běží jak pomalej vole šlek, který si dal ještě tři piva navíc. Můžeš mi to vysvětlit? Ale. Takže tady je checkpoint, že to něco by bylo za jeho filmu. Ale. Takže. Já bych tady ukončil, pokud se vám video líbilo, dejte lajkit, alebo komentit. Ok, komentujte, lajkujte, sdílejte. Užijte poslední chvíli prázdnin. A se tím, čau!